Ještě to musím se natáčet. Jsem, a bude to vypadat jako, že to prostě kamera pana prezidenta. Jo, to nikdo nenajde, tak já jdu dolů. Dělej, pojď dolů, rychle. On je tady! Běž, dělej, dolů. Myslíš, že nás viděl? Rychle! Doufám, že nás neviděl. Co myslíš? On byl nahoře. O čem se hádáte? No snad nás neviděl, tam je ten bodyguard. My jo, vůbec o ničem, už zprovozní ten vlak, ať se můžeme projet. Víš, jak je ten vlak těžký? No nebojte, už to budu mít za chvíli, v tom to přišla. What? O, slyšíte to? Tam byl nějaký výbuch. Pane Keda, mám pocit, že oni jsou tady nějaký bunkr další. On mi zničil kameru! Já jdu dolů, držte se za mnou, pane Keda. No, tak já budu si najít. O můj bože, pozor! O můj bože, oni jsou tady úplně všude. Oj, to je odpáluje! Vable! Rychle pryč! Kde jsou? Musíme letět pryč! Rychle všichni, leďte pryč! Oveska si! Už letím, já letím, vydrž. Kde jsou vás? Já to tady rychle zadělám a odletíme, Kyťáku, nikdy nás nechytíš, my si s tebou hrát nebudem. Ten tvůj sekuriťák ti nepomůže, Riley, co děláš, Riley? Já teď zadělávám. No, nevím, musíme někam odletět daleko. Do knihovny. Ten sekuriťák je úplně šílený, jak nás vždycky najde. Do knihovny nejdu, počkej, co bychom to udělali v nějakém paneláku. Počkej, ale knihovna je docela dobrý nápad, podle mě Kyťák nikdy nepůjde do knihovny, tam je strašná nuda. Myslíš, OK, no. Tak dělejte, leďte, už jsem skoro v knihovně. Ne, já tady nechci. Zas to nudný místo. Aha, tady je dobrý místo, jako ty takhle zastavíš. Nepoznáš nic. Jo, tu, čum, tady byl minulé ty knihy. Vy jste nahoře nebo kde jste? Dole té knihovně. No, tady je to docela dobrý nápad, Riley. My jo, každopádně tohle bude moje místo, před tvoje byla ta předtím, jo. Takže tahle tajná místo, tahle ten tajný bunkr je můj. Tak jak uděláš vchod? Wow, ty jsi vyhrál zrovna mít bunkr v knihovně. Oveska se jako v knihovně to není nejlepší. Představ si mi normálně bunkr v Mekáči a víš co, vylezeš nahoru, koupíš si Mekáč, že instantně dolů. To je geniální. Co je napsaný tady? Důležitá kniha, co jsi tam napsal? Co tam napsal? To je důležité. Bouchal smrdí, kdo to čte, ten prdí. Co děláš, tyhle, to není vtipný. No tak čte to on, to je pravda. To bylo dobrý, ne? To se rýmovalo. Co bychom to udělat třeba takhle, jako ještě další bunkr a sem dolů? Jo, já bych to tak udělal každopádně, tady tohle to bude fake bunkr a já to udělám tak, že tam dám písny a budou tady písnový dveře, přes který se Kyťák v žádném případě nedostane. Tenhle bunkr bude geniální, ten bude tak dobrý, že ho nikdy nenajde. Ty vaše bunkry vždycky našel, nechte to na mistrovi tajných bunkrů na mě. To jsem zvědavá, jak to nenajde, ty tvoje písny. No, já myslím, že by to měla nechat Mia, jako na mě bych to nechal, dobře, promiňme, jo. Ne, já chci vidět. Čumte, tady je ten tajný vchod do toho. OK, Oveska, já se pak půjdu podívat, ale tohle je jakoby první tajný vchod a pak bude i druhý tajný vchod. V tom mým bunkru budou dvě vrstvy, no. No však právě, čum. Tady tohle je ten první a tady vejde. Proč platit víc? Ušetřete z přípravky Dr. Max. A bude říkat, to tady nic není a půjde sem do tohle obrazu. What? To je geniální, tak mi to zatím uvidíte fialovou místnost, kde se střídají třeba 2 nebo 3 fialový bloky na stěnách, OK? OK. Vypadá docela dobře. Kde přesně ale? Uveska si kde jsi? Za tím obrazem tady. A jo. Někde za tím obrazem, Riley, a já tady zatím udělám ten tajný vchod, OK. Už to dělám tady tuhle díru, jo? Paráda, Oveska, si to bude geniální. Jak velká místnost to má být? Je to podle mě tak 20x20. Chceš to udělat větší? On se tady vleze i tak. Já udělám ty bloky právě, ty barevný. Počkejte, teď dělám ty pístový dveře tak, aby nešli najít, jak to bude fungovat. Asi se bude každý písten zavírat zvlášť, ale to nevadí, to nějak neomezuje na funkčnosti. No to asi jo, ale nevím, jestli ty to dokážeš postavit vždycky. A jak to otevře? Z druhé strany? No to nepůjde otevřít z druhé strany, protože hlavní je se schovat před Kidem. Nepotřebuji žádný další věci. No, tak když to zandáme, a teďka to zatáhni. Co zandáme? My máme něco zandat. No ty písny, jak to vypadá zvenku, mě zajímá. A já myslím, že nějaký rým máme zandat. Počkej mi, já už jsem to schoval, otevři dveře, dělej, tak a teď to zavři. No, počkej, se podívám. Koukej, to vůbec není vidět, ještě tohle, vůbec to není poznat. No ukáž.
No, asi to vypadá celkem v pohodě. Tak se pojďte podívat, to jsou ty nejvíc tajný dveře, co jsem kdy vymyslel, běž ven. Tak a koukej, tady nás nenajde, nemá šanci. Co to je? OK, to je fakt ráně dobrá. Pojďte dovnitř, já to zavřu a můžeme jít na tu místnost. Rile, padej! To je trapný, ukáž. Jsem netušil, že tohle postavíš, tohle je docela těžké, si myslím. A teďka už máš tady tvoji místnost, co tam všechno budeš chtít? No, to musím ještě vymyslet. Vzhledem k tomu, že je to moje místnost, tak tady rozhodně chci počítač, chci tady strašně moc jídla. My už to dělá bahno. No, protože prasátka mají rádi bahna. My jo, tak tam klidně udělej bahno. No rozhodně tady si dobře nadupaný herní setup. No počkej. Bahání koupel uděláme a vedle, jo? Dej mu tam tady tohle, šekčum, tady takhle a dej mu tam přímo jako takhle bahno. Fuj, v tom sám jako koupat, já si sem dám tyhle ty mega hustý dorty. Koukněte se. Tak, vezmu si dortíky a dám si je tam. Ty jsou úplně nádherný. Tak já ti můžu udělat gaming stůl velký. Jo, udělej mi nadupaný gaming stůl, ale já si udělám to, že ten počítač bude zařízený tak, jak chci já a dám si tam RGB světla. Tak, sleduj, takhle ti to udělám, takhle máš i ty, co je? Jasně, no ten dort to začal jsem lítat. Protože to je chorus dort. Co děláš? Wow, ty jsi objevil normální lítající dort, objev roku. Bude si na záchodě. No, on vždycky říkal, že to je hrozně dobrý. A tady není potřeba mít tolik záchodů, tohle jsou poličky. My budu tady hrát jenom já, proč sem dáváš záchody pro ostatní? Tak já se přisednu, ne? A čum, no hlavně tohle bude jediný záchod, takže... Kdybych někdo chtěl hrát s tebou. Počkej, takové si ty můžeš sedět tady, na boku, a tady může sedět Riley. Můžeme tady být všichni zároveň. Kde? Tak ještě tady ti můžu hodit ten monitor nebo burger, jestli chceš, a ledničku ti tady dám. A co já mám dělat? My ty budeš mít tady místnost. Jo, ty máš knihovnu, tady můžeme všichni společně bydlet, to je super. Dám ti do té ledničky hodně burgerů, jo. Jo, díky, ty se budou hodit, takže tady je knihovna pro Miu, pak je tady dokonce i herní místnost. Tahle místnost je podle mě ze všeho nejlepší, to je takhle malinká, tady je teda to bahínko, tam se dá jít koupat a dal bych se možná ještě nějaký malý bazén. Nekoupím malinký, protože já tam chci mít nějaký bazén a ne moc velký. A bude třeba jenom nějak takhle velký, třeba 6 bloků a 2 bloky do země. Protože já tady chci mít bazén, abych se mohl koupat. Máš tady cheeseburgery, hamburgery, všechny věci, dokonce i klokaní stejky a tak. Klokaní stejky? Fuh, kdo by jedl klokaní steak? No to je jakoby klokaní steak, ale v burgeru. Mňam, to bude výborný. Tak, dám sem ten bazén, tady se dokonce dá i koupat. Nikdo z vás ve vaší tajné místnosti bazén neměl, jenom Rile tam měl akvárko, který ani nefungovalo. Počkej, my vlastně můžeme si všichni u toho stolu, já tady vidím ještě třetí počítač a každý má ten 3 monitory jako vedle sebe. Jako i my, já? No, ne, jenom my 3. I am the Venus of the night. Swarovski. Neutrogena Retinol Boost s čistým retinolem. Zpevňuje pleť, redukuje vrásky, hydratuje. 3 počítače. No právě, to je super, ale Mia svůj nemá. Ty se dáváš automaty na pití, Rile? Pemcinka dala já. Já tady píšu jako básničku, počkej, že to nemám. No, ne zase pro tebe, to bude něco zvláštního. Jako on je hodnej, že to napsal pro mě, protože je to moje místnost, za mě je to mega geniální. Teď tady udělám slunce, ať nemusíš chodit ven. Já se jdu ještě podívat, jak to tady bude zabezpečený. Já bych možná udělal fake tajnou moji místnost tady. A dám sem třeba postel, jo, dám sem kameru a dám takhle postel, pak se dám nějaký burgery na zem a jak si bude myslet, když najde tuhle místnost nahoře, že tohle je moje pravá místnost, ale přitom to moje pravá místnost nebude. To je mega prank, on byl úplně zmatený, chudák. Já si taky myslím. Doufej, že ta tvoje fakeová místnost nenajde později než tu naši, než tu reálnou. To určitě ne, tu najde dřív a pak mu dojde, že jsme utekli někam pryč. Já se dám pryč tu kameru, abych to mohl sledovat. Ta je taková nenápadná, jedna si bude stačit ten obraz. Toho určitě nenapadne nic za ten obraz, to je prostě obraz opice. Reálně kdo by chodil za obraz opice. No právě, jde ta tvoje, a jo, takhle, jakože tady spíš. A já tady dám ještě nějaký počítač. Jo, přesně tak. Rile, co to tam děláš, nebo to dělám já? Co tady děláte z těch knihoven? Já tady nic nedělám, já tady píšu básničku a ještě ji nemám. Já jsem ti udělal stěnu z ledniček, kdybys měl hladík. Jo, to je fakt geniální. Víte, co mě napadlo? Já bych sem dal postel i pro vás, pro tebe Oveskasy a pro tebe Rile. Dám vám je někam sem, a tady můžete spát s náma, jakoby já budu směl spát na mojí posteli, ale vy tady můžete přečkat na těchto postelích, kam bych vám je dal. Díky moc, to se hodí a počkej, už to bude mít za chvíli hotový. Tak počkej, já budu spát tady na tomhle úni, tak já budu spát, nebo počkej, já se tam hodím ještě jináčí, já se hodím takhle postel. Ta lednička bude hezky bručet, to bude uklidňující. A já budu spát takhle, jo, takhle jsi to myslel jako že lednička, no to nevím, jestli usnu. No jako ono bude dělat taky divný zvuky, když jak si můžeš jít lehnout sem, takže tady máme všichni úplně svoje postele a tak my jo, co děláš, proč jedno stavíš knihovny, já nemám rád knihovny. No, protože teď dám ten na grilování.
Počkej, ale Mia bude spát. No, Mia bude spát v mojí posteli. Ne, Mia bude spát v mojí posteli ve fialové. Nebo já to udělám takhle, ať si má kam lehnout, když tak. Proč bude mít hlavu hned vedle tebe? To je náhoda. To teda není náhoda. Proč děláš grily vedle záchodu, ty se zbláznila? Ty nemáš rád záchody a grily? To už to mám, tu básničku chci vidět. No, chci, ukaž relej. A to je takový hodně jako takový zmatek v tom, ale to fakt dobrý rýmy jsou tam. OK. To bude úplně nějaká blbost, na hlas. Má to 2 stránky. Ten můj bouchal vždy si boty neobuje v boji. Rizlary jim radí, věřte v rys, ať máte šmrnc. Se nerýmuje, ani jedna věta. Nepočkat, to není od začátku, to začíná tady, OK. Byl jednou noob jménem Bouchal, v každé hře prostě bouchal. Vedle něj stál Oveskas, jeho kamarád. 2 nooby na scéně, no to je teda rád. Oveskas křičí skibidididob. Mia je jeho přítelkyně, se směje potají. Jak to pokračuje, to je strašný. Mega dobrý. Druhá stránka je lepší, promiň. To nedává smysl. Jdu se podívat dál, OK. Ten můj Bouchal vždy si boty neobuje v boji. Rizlary jim radí, věřte v rys, ať máte šmrnc. Ale Bouchal při útoku trefí jen vlastní prs a Kid, nepřítel, co je vždy v topu. Bouchal ho vidí a spadne do příkopu, to se rýmuje. Jedna věta se rýmuje. To je fakt mega dobrá písnička, no báseň. Jako je dobrá, ale radí Kidovi, což se mi nelíbí, nebo jako vy fandíš Kidovi, relej. No, to mělo tak být, jako já mu fandím. Co? Děláš si stranu, do ní sedu na další stránku. To už je hotovo, ne? Kid ho porazí, stiskne Alt F4, když stiskneš Alt F4, tak ti to vypne hru. No já vím, kdy to tak má být, že jo? To je pravda. Tak to uděláš na těch kompech, teď to nastaví, aby každá klávesnice ti mačkala Alt F4. Jo, to je dobrý nápad, když si potom bude chtít něco zahrát a nepojemu to. Každopádně za tuhle písničku si Rille za mě zasloužíš rozhodně like. Jo, děkuju, to zasloužím, bylo fakt super. Nebyla to náhodou básnička? To byla básnička asi, no. Každopádně já si vezmu ještě nějaký jídlo, protože mám hrozný hlad. Mio, mě se vypnul kreativ. O můj bože. Mě taky. Ono to si už vypršelo, ale já už žádný nemám. Já mám jídlo, já jsem si nechal. Ale kreativ klíče. Máte někdo ještě nějaký další kreativ klíč, ono už to vypršelo. Já ne, já už nemám ani kreativ, ale jídlo tady je. Já taky nemám, o ne. Fajn, tak jako snad nás ten kyďák nenajde. Jdu to radši zkontrolovat kamerou. V téhle tajné místnosti pořád není. Pane Kire, kde si myslíte, že by mohli být? No, já už nechci najít, já jsem se oktesil, asi zabijem, ale pořád nic. Tak jako oni na pokaždé utíkali, nevím, proč mají kreativ, vůbec nevím, kde to získali. On mají to kontakty na hekly, víš, abych je zavřel do vězení. Mně se zdá, že je zase slyším. Oni jsou nahoře, dávejte si bacha. Jak jsem dostali vůbec, jak víš, že jsme tady, to nechápu. Dívejte se, jestli náhodou není nějaký tajný vchod v těch knížkách. Když skláda jako se vytáhne, za to se odsune. No, já to nevím, jsou chytří, myslíte, že by to dokázali? Ne, vůbec, to nejsou, to nedokázal. To se vrátit. Já už to vrátit. Ale něco jednoduchý, jo. Tak co, jako teď si na ty žebříky tam tak nepomůže, to bude někde pod zemí, takže nepůjdu do druhého patra. Paráda, pořád nás nenašli, ještě zatím nenašli ani tu první tajnou místnost, doufám, že to nikdy nenajdou. Já zkusím rychle odpálit ten strom, jo? Tak jo, jsem něco. No jasně, že tam nějaký vchod dolů, vidíte to? Sakra, našli první tajnou místnost, ale to je jenom fake, doufám, že to tady vzdají. Jsme to, až ta knížka, přečtěte to, co tam je. To nic není, já se ho přečíst. Počkat, Bouchal smrdí, dotočte ten prdí. O můj bože, asi tady byli, to je jejich místnost. To jim to přečetli. Jestli jsem to nečetl já, ale to znamená, že ty museli být někde. No máte, nejsou to nějaké burgery, barva toho prasete postele, ale počítač, já nevím. A to by tady bylo, to se mi moc nezdá, že by odešli. Že by tohle byl nějaký starý bunkr. No tak snad už odejdou pryč. Musím dojít, že tady prostě nejsem, že nemají šanci nás nikdy najít. Vidíte, dobrá práce, pane Kire, vy jste to jen tak, o můj bože, vy jste to našel. Já jsem teď co dám. Tady jsou. Jen to nech. Zabil jsem tu holku. O můj bože, dějte něco. Ruce nahoru. Ruce nahoru, dám ruce nahoru. Já nechci mít problém, Really?
A zabij to plasa. Ne, Jaká poslední věta před smrtí? prosím, nezabij mě, prosím, já jsem taky prase stejně jako ty. No, já jsem neplatit, mám ho zabít. Jo, dávej, už na to čekáme celý den. No tak jo, už se moc omlouvám, prase, jsi hnusné, ale... Hloupej kid, každopádně teď aspoň můžeme dostavit tenhle bunkr, když už nás zabil. Jako jo, to teda moc teda nevyšlo. Škoda, že už nemáme ty kreativy, na to bychom to dostavili. Ale to je jedno, to je normálně. Počkat, a ty nemůžeš něco udělat s tím? Tady jaký co tady zase děláš? Už nás zabil, to ti nestačilo? No stačilo, to kap nesilovný, já musím si jít hlad. My si s tebou hrát nebudeme, už to pochop, jde. To jako si to nechce hlad. Prostě si s tebou hrát nebudu, vypadni odsaď pryč, už nás zabil, spadej! No, tak za to pěkně zaplatit, schytej. Ne, o můj bože, na to můžeš ty. No nic, tak já utíkám rychle, radši pryč, aby nakupit na boucháše teďka CZ. Když dojde na nové bydlení, Tak co, jak často nakupuješ? A neším to. Stofal. Tohle je ta nejsilnější bitva superhrdinů proti padouchům společně s Bouchalem. Kdo vyhraje? Děkuji za video. Bouchale, tohle je ten nejdrsnější souboj, ve kterým jsou superhrdinové versus ti největší padouši. Já určitě fandím superhrdinům, protože já úplně zbožňuju superhrdiny. A vypadá, že tady mám Supermana, OK, ten je mega dobrý, protože umí lítat a má laserový zrak. Potom tady mám Spidermana a ten nějaký speciální, on má nějaký nový oblek, pak je tady Aquaman, můj bože, a vedle něj je Thor. A jako to je docela dobrý trosky, jenomže já fandím druhýmu týmu a to jsou děsivý monstra, kde je Huggy Wuggy, Siren Head a tak a ti porazí ty tvé trapný superhrdiny. Co? Ty nemáš šance, tady mám Ironmana a za ním mám Ironman robota. Můj bože, ten je tak dobrý. Kéž by byl za ním ještě Hulk, prosím, ať je tam Hulk, tam je a je Hulk, takže Boucha, ty nemáš šanci. Jako tohle je dobrá kombinace, to až uvidíš to, co mám já, tak mě budeš závidět, protože koukej se, tady je Huggy Wuggy, tam je, co tam je dál, Siren Head si dobře vidím, Sonic EXE, můj bože, a tady Alien. Můj bože, tady máš Alien, tady je nějaký prostě zlobr, můj bože, a tohle je Rainbow Friends, to je Blue, a počkej, tady máš i SCP. Jo, přesně, tak je tam SCP, pak je tam ještě speciální magmový golem, co tady máme dál, Kissy Missy vzadu tam vidím, tady je Siren Head. Vidím, tady je Huggy Wuggy, tady je nějaký ten golem, máš pravdu, a vedle něj je Mami Longlegs, ne, tohle je Mami Longlegs. Jo, to je Mami Longlegs. Je Chainsaw Dog. Jo, přesně tak, Chainsaw Dog, nevím, co je tohleto kuře, znáš tohle kuře trospy? Ne, to neznám, není to KFCčko, to asi nebude KFCčko. Tady je Huggy Wuggy, OK, tady tohle taky neznám, ale tohle je Čuču Charles. To je Ice Cream Man a potom je tam nějaký mega legendární děsivej jak ten do tvýho Batmana zabije, jak nic, trospy, připrav se, že Ne, Bouchale, nezabije. Já si myslím, že tohle určitě vyhraju, takže Bouchale, já se vsadím o moje Nintendo Switch, o to, že to vyhraju, bereš? O Nintendo Switch, to bych hodně chtěl, tak víš co, já se vsázím o můj PlayStation 5, který mám u sebe v pokoji. Až 100% bez protečení po celou noc, nebo vám vrátíme peníze. Který mám u sebe v pokoji. Můj bože, OK, Bouchale, takže tohle musíme hrát. Jako první je tady Deadpool versus SCPčko a vypadá to, že Deadpoola porazil jako nic, ale teďka jich 5. Tak to nevím, jestli tam tohle, nevím, jestli se mi povede. Hele, ještě se moc neraduj, trospy, ještě jsi nevyhrál, tohle vypadá docela napínavě, no tak SCPčka, pojďte. Ne. Oni ho úplně zničili, jako tady neměl Deadpool šanci. Nicméně teďka jich bude 5-5, Bouchale, a to si myslím, že už má velkou šanci. Ale jako tohle podle mě dají zase SCPčka, jako ten Deadpool má ty pistole, což je trošku nefér. Mají bojovat jakoby poctivě, než bude střílet ze zbraní, trošku to je podvádění. Ať ty pistole hned schová. Ale to není podvádění, Bouchale. Já nemůžu za to, že Deadpool je mega silný a tvoji SCPčka jsou mega moc slabý. Dej jim, počkej, kdo vyhrává? Můj bože, Deadpool dostává celkem nakládačku. Co? Hej, neurážíme SCPčka, trospy, neurážíme SCPčka, proč ho urážíš? SCP,
SC, počkej, to je vyrovnaný. Tohle je mega napínavý, oh můj bože, rychle, dej jim, ne, tak tohle musí, to dá, pojď, férovka, jedna věna, komu fandíš? To vyhraje, jako fandím SCP, ale podle mě tohle vyhraje Deadpool, protože má víc životu, jako to je nefér. Kdybys neměl ty zbraně, ty podvodníku trospej. Kdybys neměl ty zbraně, tak to nedáš. Ty podvádíš si zbraně, Chainsaw Dog, pojď, Chainsaw Dog tě zabije jak nic. Oh můj bože, teď ta motorová pila je mega OP, tak tohle nevím, jestli se mi povede, jo, oni ho hnedka zabili, ale teďka je to 5-5. Deadpool do toho, on teď žáže granáty, ale vidíš to? Já to vidím, uvidíme, kdo tohle vyhraje, podle mě tohle vyhra, děláš si sradu, ale to všechny zabilo, jak to? Ice Cream Man to dá, prosím, Ice Cream Man, ukáž, jak se to dělá. To teda nedá, dejte mu. Potom si už Ice Cream Man nedá zmrzku, protože je mrtvý a co je tohle za kuře, o můj bože, to kuře nemáš šanci, chudák kuře. Jo, to kuře, to právě nevím, co je zač, ale on podle mě taky, i když má hodně životů, nemá, on hned umřel. Jak to, že tolik dostávám trospě, já to nechápu. Bouchle, rovnou se taky stejný ten PlayStation, jo, protože mi ho dáš. Já na tom PlayStationu rád hraju hry, já ti ho nechci dávat trospě, to je můj oblíbený PlayStation. No tak se začni snažit, protože když dostáváš rozum. Počkej, ty dostáváš. Počkej. Pojď. Ne. Jak to, že Deadpool umřel, jaký já? Jsme teďka, Spider-Man, pojď, on musí mít nějaký super schopnosti, počkej, on má super schopnost, že chcípne, tak to nebyla moc dobrý. A ty jsi dostal neskutečně, co tady máme dál? 5 kuřat versus 5 Spider-Manů, OK, to už bude trošku víc vyrovnaný, ale kdo vyhraje? Kuře to zaberte! Ty kuřata jsou mega dobrý, ten Spider-Man hrozně moc dostává. Oh můj bože, neříkej mi, že prostě kuře by porazilo Spider-Man, to není možný, ale dívej, oni mají obrovskou přesu a úplně ho zničili. Ach jo, jako Spider-Man tohle se ti moc nepovedlo. No tak, dělejte něco, kuřata, poslední 2 Spider-Manové a budete to mít tak. On lítá, zdalo se mi to, nebo lítal? Jo, tak on má přece ty super schopnosti, má ty pavučiny, ale já si myslím, Bouchale, že tohle vyhrále tvoje kuřata, jako gratuluju. Nicméně teďka už tě porazí můj Kapitán Amerika. Jako on má ten štít je docela hodně silný trospy, ale neradoval bych se dřív, než vyhraješ, což ještě teď není. Uvidíme, prosím, kuřata, sežerte ho, uzobejte ho k smrti. To je nespravedlivé, oni mají úplně obrovskou přesilu. Chudá Kapitán Amerika, ale teďka je to 5-5, tak pojď. Viděl se, jak dostali, Bouchale, ty to prohraješ, dejte jim. Trospy? 2 versus 5, no. Víš co, představ si, že tvoji kapitánové Amerikové jsou zrní a ty mají kuřata to sakra, oni prohráli, tak to moc nefungovalo. Kissy misi, pojď! Bouchale, Kissy Missy hnedka umřela. Ježišmarja, já jsem neviděl, že Kapitán Amerika je až takhle silný, ten jeho štít je prostě zabije na jeden head, bum, takhle hodí a jsou mrtví. Jako co mi moc nelíbí, jak je silný ten Kapitán Amerika, taky si myslím docela trapná, ale Huggy Wuggy je 10krát silnější, takže až přijde Huggy Wuggy trospy, tak budeš brečet, protože tak dostaneš, že se z toho rozbrečíš, a teď dostaneš taky možná, nebo ne? Ne, nedostanu, všechny tvoje Kissy Missy už jsou mrtví, Bouchale, ty hrozně dostáváš, přes rypák, chápeš, ty jsi jako prasátko v Minecraftu. Proč mě urážíš, trospě, jako já mám rostomilej rypáček, to mi říká my a ne žádný hnusný rypák. Pojď Sonicu XD, ukaž trospě mu, tak se ke mně chová, jak se to vyhrává. Sonic XD tě zabije, nube. Jako Sonic by měl možná tak utíct, protože nemá šanci je porazit. Jako jediný, co Sonic může udělat, tak je strhnout z toho souboje tím, jak dostává. A co 5 Soniců EXE, myslíš, že to dáš? Ne, Bouchale, ty to nedáš, ale já to dám určitě, to je jasný. Hele, ještě jsi to nedal, tak moc nemachruj, jo, uvidíme. No tak jo, fajn, dáš to, o můj bože, jako proč to se prohrávám, jako měl jsem si vybrat asi super hrdiny, ale víš co, já zůstanu věrnej těmhle monstrům, protože tohle je Blue's Rainbow Friends. Teďka je Blue a ten odletěl do neznáma. Dívej, Bouchale, oni prostě tím štítem je hnedka zabijou. Počkej. Jak to, že je to nezabilo, oni žijou. Ne. Já se bojím, Bouchale, že tohle prohraje, protože ten Blue má mega moc životů. Právě ten Blue má strašně moc životů, já jsem taky divím, že má tolik životů, to jsem fakt nečekal, že jich bude mít až tolik. Ale ten Blue je mega silný. I když počkej, ona si prohraje tak, to rozpije, koukej. Jako, nevím, tam jsou vzadu ještě. A silnej, i když počkej, ona si prohraje tak, to rozpije, koukej. Jako, nevím, tam jsou vzadu ještě 2, i když jo, asi prohraje, ale tohle, Bouchle, už bylo fakt jako hodně těsný, tohle bylo mega moc těsný. Jako to už bylo docela vyrovnaný a uvidíme, jak tohle bude pokračovat. A OK, 1 Blue versus 3 Kapitánové Amerikové, to asi nevyhrají. No, jako tohle kola podle mě ještě vyhraje můj superhrdinský tým, ale bojím se, co bude v tom dalším kole, hlavně, aby nebyl Siren Head, prosím, ať není Siren Head. Jako já chci, aby byl Siren Head, protože mega opět, on dělá tohle.
počkej, oni ho jakoby odpálili z té arenty, tím ho hnedka porazil, ale teďka je to 5-5. Bůchle, tohle už vyhraje Siren, tohle určitě vyhraje Siren Jako Head. doufám, že vyhraje, fakt mu to hodně přeju, ale jestli prohraje, tak to bude úplně na nic. Prosím, Siren Head, zaber. Prosím, Siren Head, zaber, dělej něco. Jo, tohle vyhraje, dívej, jak jim dává, ani ten jejich štít jim nepomůže. Ach jo, a to je kvůli tomu, že Siren dělá ten zvuk nepříjemný, dělá takový to... To jsem teď přes chvíli dělal, Trospy. Já vím, bouchale, ty se to prostě naučil a kvůli tomu porazil moje superhrdiny. Ty seš nejhorší na světě. Jakoby Siren Head je podle mě ten nejlepší padouch. Siren Head je mnohem silnější než třeba Thanos. No, to je možný, bouchale, protože Thanos nemá tak dobrý supersilnosti. Venom! Venom je porazí jak nic. Děláš se stranu, oni ho hnedka zabili. Ten tvůj Venom dostal neskutečně. Uvidíme, co 5v5. To už bude podle mě mnohem těsnější a doufám, že to Venom i tak dá. Ne, to není vůbec Venom to těsný, nedá. bouchale. Ha. Venom strašně moc dostává. Prosím, Supermane, dělej něco, použij svůj laserový zrak nebo někam odleď. Ne. Trospy, já ti fandím, tohle ať to... není vůbec dobrý. Já ti fandím, ať to ten Superman dá. Fakt ti fandím, ať to dá do hrobu. Ty jsi hroznej, bouchale. Ale co? Počkej, On je zabil. On použil svůj laserový zrak. Bouchale, díky moc, že jsi mi fandil, ty jsi mi mega moc pomohl. A teďka je Superman versus Alien. Kdo vyhraje? Jakože Superman teďka mega dostal. Ten Alien má to, že hrozně ostrý zuby, víš to? Já jsem tě ale nefandil, já jsem říkal, ať jde do hrobu, ale tohle vyhraje můj ufon. Jo, ten Alien je totiž z vesmíru, on je z jiné planety. A je to jakoby nadpřirozený stvoření, protože to by ufon. Je to jakoby ufon, víš co, on je z budoucnosti. Já vím, no. Nicméně Thor je zase Bůh, takže ho porazí. Dej mu. Uvidíme. Dívej na to. On používá to svoje kladivo. Jo, je to kladivo se jmenuje Mjolnir, ne? Nebo tak nějak. To nevím, Trospěch se jmenuje jeho kladivo. Uvidíme, co bude tady. 5 alienů versus 1 Thor, to dostane Thor. Počkej, on dával super útok, tím jak pošlo ty blesky. On používá super blesky. Thor je porazí, použij ještě do kladivo, ještě jednou použij ty blesky. Dej jim, prosím. Ne. Ach jo, on je na zemi, to nevypadá vůbec dobře. Vstávej, dělej. Chcípni, Thore. Dělej něco, on utíká. Co dělá, on jde do kuřete, ten noob. O můj bože, nezabíjej to kuře, musí zabít alieny, jo, takže alieni ho porazili, ale teďka už je neporazí, protože je jich 5, takže to vzdej. No nebudu to vzdávat, já se těším, až dostanu tvoje Nintendo a budu mít ještě PlayStation, že já budu moc hrát, buď to na Nintendo nebo na PlayStation, podle tak jsem bude chtít. Bouchale, moje Nintendo nikdy nedostaneš. To Nintendo jsem dostal od mámek nerozkam a já ti ho jen tak nedám, protože já tě zničím, dívej na to, jak dostávají ti hagivágy. Jo, byl tam totiž jenom jeden, teď jich je tam 5 a bude to 5v5, to bude to mnohem vyrovnanější a dostaneš ty Trospy. Tak se těším, tak dostaneš nakládačku, no tak hagiové, dejte těm Thorům. Bouchale, jediné, co se těším, je to, až dostanu tvůj PlayStation. Teďka je tam nějaká gorila, nebo co to je, versus Thor, ale ona má mega moc životu, vidíš to? A sakra. Ne, ona umřela mega rychle. OK, ty tam 5 těch monster, to není podle mě to není gorila ani Godzilla. To je podle mě nějaký spojení Godzilla a gorilly. Jako jo, ale vypadá to celkem děsivě a hlavně je to hodně hnusný, ale teďka to dává mým Thorům celkem na kládačku. Ne, použijte nějakou boží sílu, použijte blesky. Ne, bouchle, tohle kolo asi vyhraješ. On je to tak hnusný jako ty, Co? A co je tady tohle? To je Aquaman, ať použije nějakou vodní sílu, ať tě utopí, nebo ať něco udělá. Uvidíme, co se bude dít, počkej, už tam přišel. To posílá žraloky ze země. No jo, on použil žraloka, ale ten žralok udělal úplně nulový damage, jakože tohle se tomu žralokovi moc nepovedlo. A uvidíme, co tady budeme mít dál, ty máme nějaký další monstra, OK, tohle jsou, jo, on jich tam teď 5. To je 5 na 5, jo, teď je tam 5. Jako teďka je to vyrovnaný, ale já si myslím, že tohle určitě vyhrajou ti tvoji, protože Aquaman je hrozně moc slabý. On je slabý bouchle kvůli tomu, že není ve vodě, chápeš? Jak já to chápu, ve vodě by byl asi silnější, já jsem myslel, že už tam budou ty další monstra, teď je 5v5, co je to další, pak je ten namakaný Iron Man, ne? Nenormální. Ne, teďka je, kdo je tady, tohle je Ragnarok, nebo jak se jmenuje? Počkejte, ten týpek z té hry God of War. Jo. Já nevím jak se jmenuje, ale prej má mega silný kladivo. OK, dívej, jak jim dává. No tak zaberte vy monstro Godzilla, nebo co jste zač, dejte Trospy mu co, proto já se těším, až tam půjde. To další monstrum, Trospy, ty dostáváš 5v5 taky dostaneš, uvidíš. Jako jo, teďka celkem dostávám. Musíte se začít snažit, prosím, dělej něco. God of War, dělej něco, prosím. No tak, God of War, prohrej, haha! Ne, tohle neprohraj, teďka tě porazím, bouchale. Už nemáš přesilu a já tě zničím. Dívej, teďka zabijou jednoho a jdu do dalších. Počkej, teďka je to mega vyrovnaný, vidíš to? Trospy, není to vyrovnaný, já vím, že prohraješ, já už přemýšlím, co budu dělat s tím tvým Nintendem. Asi ho budu nosit do školy a na Xboxu na mým PlayStationu budu hrát doma.
No, bouchale, zatím se moc neradu, pořád mám šanci tě porazit, jo? Počkej, to se mi nelíbí. Ty možná fakt vyhraješ, já jsem to zakřikl. Jo, ty jsi to zakřikl, protože je to 3 na 1, dejte mu, dejte mu, dejte mu. Ty dostáváš úplně nakládačku, vidíš to? Jo, mně se to moc nelíbí. Každopádně teď je to ten lávový golem a ten lávový golem podle mě tě zničí trospy. Uvidíme. Jako to nevím, bouchale, zatím to vypadá, že ten golem je mega slabý. Oni úplně ničí tím kladem, tak pojď, dej jim. I když nevím, bouchale, já jsem si že teďka vyhrávám, teďka určitě vyhrávám. No, vypadá to tak, že asi vyhraješ. Každopádně už po tom golemovi mám jenom asi jedno moc. No, vypadá to tak, že asi vyhraješ. Každopádně už po tom golemovi mám jenom asi jedno monstrum toho draka, ne? Já myslím, že máš ještě jedno potom, ale nejsem si jistý, jako nevypadá to pro tebe vůbec dobře, protože Dobro vždycky vyhraje nad zlem, Čuču Charles nemá šanci. To teda má trospy, to teda má, Čuču Charles je mega OP. Čuču Charles je ten nejděsivější vlak, který znám. Znáš nějaký děsivější vlak než Čuču Charlesa? Ne, neznám bouchale, i když máš pravdu, že on je nějak moc silný. Ne. Přece vás neporazí vlak, ne, to si děláš sranu, bouchale, ale jakoby ten Čuču Charles má ty pavoučí nohy a ty úplně ničí. Já to vidím, ale podle mě, teď vyhraje Čuču Charles, teď vyhrává, ale to další kolo budeš mít to Ironmana, a to se trošku bojím. Počkej, on nevyhraje, děláš si srandu. Počkej, tak to je mega close. Ne, já jsem myslel, že teďka vyhraje Čuču Charles, protože dívej, ti moji už mají málo životu, ty máš přesu. Jo, tohle určitě vyhraje Čuču Charles. No počkej, jo, Čuču Charles, pojď! Ne, prosím, použij nějakou mega OP super a znič je. Ne, tohle se mi nepovede, bouchle, tohle kolo prohraju, tohle kolo určitě prohraju. On ti zničil hrad, bičum. A teďka je duo Iron Man a Mega Iron Man. Dívej na to, Co to dělá? On má laser. Jak to dělá, že má takovýhle lasery, to fakt nechápu. Počkej, ale on mega dostává, on se vypadá jako, že je silný, ale doopravdy je mega slabý. Ne, tohle nevypadá vůbec dobře pro můj tým. Prosím, Ironmane, dělej něco, třeba vybouchni, aby vybouchl a zničili, že jo? On nevybouchne, trospy, on nevybouchne, to se neděje, toho Ironman nedělá, on prostě jenom chcípne a prohraje. Každopádně, když jich půjde 5, tak si myslím, že to bude trošku těžší. Tenhle obří Ironman se nějak nazývá, ale nějak bus nebo tak nějak, ne jak se jmenuje přesně. Jako jo, já vím, že se nějak jmenuje, ale teďka mi to vypadlo. Teďka už je to konečně 5 na 5. Nevím, oni mají tady tenhle laser. Já si myslím, bouchle, že tohle jsem vyhrál jako nic, vidíš to? Ty lasery jsou strašně OP, to není fair. Jako Mami Longlegs je docela dobrá, ale pochybuju, že dokáže zabít tyhle ty lasery. Mami Longlegs, ona nic neumí, ona vůbec nic neumí. Ona umí umřít akorát možná tak. Ona jediný, co umí jakoby zabíjet hráče, když hraje Poppy Playtime, ale neumí moc dobře útočit, jak se na to kouká. Co máme tady? Finální drak, let's go! Finální drak, ukáž, jak se to dělá, prosím. Proč je tak silný, Ale já jsem si, že oni ho porazí hnedka, porazí. Jo, superhrdiňové vyhrajou, superhrdiňové určitě vyhrajou. Jo. Teď už jsou jenom ti obří, dejte mu. Bouchale, tohle prohraješ. To se mi tam vůbec nelíbí, jak ten drak dostává, já se bojím, že on prohraje i proti těmhle, ale to ještě není ten tvůj finální boss. To je hrozně nefér, ty tam máš ještě potom Hulka a potom tam máš ještě toho obřího Batmana. Já si myslím, že tohle ten drak možná dá, on to možná otočí. Ne. Má mega málo životu, ale má taky málo životu. Iron Man, dej mu, prosím, poražuj, já tohle musím hrát, já potřebuju ten PlayStation. Jo, ještě jsem neprohrál, do boje zlý padouši. Ukažte, jak se to dělá. Hulk zlobit, dejte mu. Hulk zlobit, znič to, dejte mu. Jo, bouchle, tohle prohraješ. Ne, počkej. Jo, mám mega slide, spíš vyhraju, kamaráde. Děláš si srandu, teďka už je to můj boss proti tvýmu bossovi. Já si za chvilku zavolám mámě, že mi nemusí kupovat Nintendo k naroskám a že jsem ho dostal od tebe. To teda ne, bouchale, zatím jsi to nevyhrál, ale co ten Batman dělá, on je nějaký divnej. Děláš si srandu, takže já jsem prohrál boss battle a teďka se o všem rozhodne. Úplně všichni superhrdinové proti všem padouchům. Prosím, ať to vyhraju. Lidi, já nemůžu přijít o Nintendo, to je ta nejlepší konzole na světě. A to teda můžeš rozpět, ty o něj totiž za chvilku přijdeš. Uvidíme, kdo vyhraje tuhle finální bitvu, já si myslím, že já, protože ty jsi dostal neskutečnou nakládačku. Ne, bouchale, zapomeň na to. Sice Batman je mega slabý, ale mám tam mega dobrý superhrdiny. Prosím, superhrdinové do toho, musí zvítězit dobro nad zlem. Dobro jsem já a ty seš zlo, tak děkuji, že mi přeješ.
Co? Ty nejsi dobra bouchal, že ty máš samý padouchy. Jo, ale dostáváš nakládačku, dostáváš mega velkou nakládačku. Já jsem myslel, jako, že jsem dobrý člověk, ale vypadá to, že fakt prohraju, nebo nevím, uvidíme. Jo, já nestará jsem vyhrál, jo. Že bouchale, dej mi ten PlayStation 5. 3, 2, 1, go. Oni začal. Venku je tak hrozně krásně a já musím být tady doma, protože mám domácí vězení, protože jsem dostal ve škole poznámku. Ach jo, to je fakt hrozný. Dokonce i počítač mám zabavený, nebo počítač tady mám, ale nemám k tomu prostě obrazovku. Ach jo, mě by zajímalo, co dělá můj kamarád Kevin venku. Ten se tak, tamhle je Kevin, ten se tak má, o můj bože, abych taky chtěl být takhle venku. Tati, nemůžu jít prosím ven. A už máš hotový ty úkoly? No, nemám ty úkoly hotový. No tak nemůžeš jít ven, dáte si udělat ty úkoly a uklid si pokoj. O můj bože, ten můj taťka je fakt hroznej. On mě ani nepustí takhle ven, no nic, já asi uteču, protože mě fakt zajímá, kam Kevin šel. Bez tak si půjde hrát na hřiště beze mě, ach jo, to teda ne. Já skočím rychle tady semka do té fontány. Dobrý, nevidí mě někde taťka? Ne, není tady nikde, super. Dobrý, v tom případě můžu jít na tuhle trampolínu a vyskočit pryč. Dobrý, a teďka kudy má šel ten Kevin? Já jsem ho jaksi tady takhle trošku ztratil. Proč toho Kevina tady nikde nevidím? Však byl ještě před chvíli tady u toho dětského hřiště. A tamhle je, už ho vidím, nice, super. Ale proč třeba nešel za mnou? Proč jde teďka někam tam dozadu? No tak počkat, já ho budu sledovat. No a dost mě zajímá, co mi tají, protože já si myslím, že mi něco tají, že jen tak by sám někam tam dozadu do toho hlubokého lesa nešel. O můj bože, doufám, že někoho nezabil nebo tak něco. Kam šel teďka? Já jsem ho asi nějak ztratil, tady semka nešel? Ne, tady není. Jo, tak to asi celý obešel takhle. Jo, tady je. Tak hlavně opatrně, ať mě nevidí. A teďka jde. Kam jde? Ty, co to tady je? Co to je za parkour? To tady předtím určitě nebylo, to se tady muselo postavit fakt nedávno. No Kevin teďka po tom parkouru skáče. Jo, a kam půjde teďka? O můj bože, on jde někam tamhle do té jámy, co se tam jako nachází. Yogo Bella. Po ránu plný energie. A ona lehká jako pírko. Inspirujte se. Teďka? O můj bože, on jde někam tamhle do té jámy, co se tam jako nachází. Já jsem tam snad v životě nebyl, nebo byl jsem tam, no rozhodně to nevypadalo jako teďka. No a on má něco v ruce, nějakou kartu. Co? O můj bože, tak to by mě zajímalo, co tam objevil. Podle mě tam má hodně diamantů, a nebo tam něco fakt hodně tajného schovává. No a já to rozhodně půjdu zjistit, protože můj nejlepší kamarád mi rozhodně něco tají. No ale doufám, že tady nespadnu do lávy, tak počkat, já se rozběhnu, dobrý, v pohodě. Tak Kevin to tady nespadnul ani jednou do té lávy, takže já si musím taky dávat pozor. Jo, dobrý, povedlo se mi to, super. A on šel poprvé úplně tady semka. A nevím, něco si tady vzal. Halo? Běž pryč, tady jsi zombík. Co? Já musím být zombík, abych se mohl projít? Jo, ty musíš být zombík, aby jsem se mohl projít, tak běž pryč. Au, ale počkat, já jsem tady viděl mýho kamaráda, jak jsem přišel a normálně mohl projít dál. Ach jo, o něho se nemusíš vůbec starat, on se hnedka vrátí, běž pryč. Jau, o můj bože, ale jak se mám vrátit zpátky, to nejde přeskákat znovu. No, budeš muset asi umřít, Ne, já nechci umřít, já tam nemůžu skočit, to je hrozně vysoko. Počkat, nemůžu se dostat jinudy? Ne, můžu postavit trošku cestu. Jo, paráda, ale stejně to neskočím, tak to bych si musel vzít ten žebřík. Tak a dát ho tady semka. Skočím semka. Dobrý, a stejně tam nedoskočím, to je hrozně daleko. Ty jo. Ach jo, no tak já ti tam jdu postavit dál cestu. Nebo počkejte, já se zkusím prokopat jinudy. No, víš co, tady máš tak bloků a běž si to vystavit sám, mě se tam nechce. Já tady ale žádný tak nevidím, vy jste ho hodil do lávy. No co, ty to tam máš? Jo, aha, ono to jenom nešlo vidět, dobrý, mám ho, super. Tak jo, v tom případě se teďka můžu konečně dostat pryč, ale nenechám to jen tak, protože Kevin tam určitě přede mnou něco schovává, on je fakt můj nejlepší kamarád a myslím si, že se do něčeho zapletl, nebo já nevím, jako proč by
vyšel do takové zombie jeskyně. Každopádně mám úplně skvělý plán, jak se do té jeskyně dostat. No a budu k tomu potřebovat jedinou věc a to je zhnilý maso od zombíku, protože když ho sním, tak se na 30 minut dokážu stát zombíkem. No a tím pádem bych se mohl úplně jednoduše dostat do té zombie jeskyně, no a pak zjistit, co tam ten Kevin dělá. Můj bože, já se celkem bojím, až zjistím, co ten Kevin tam zase provádí. Doufám, že to není něco špatného. No ale teďka, kde tady jako najít zhnilý maso? No počkejte, mám vlastně domácí vězení, o můj bože. Doufám, že ten taťka tady můj není. Alexi, jsi doma? Jo, jsem doma, dělám si ty úkoly, tati. No, to je dobře, dělej si je dál. Dobrý. Ještě, že tak, kde bych tady mohl mít shnilý maso, o můj bože. Počkat, možná v téhle ledničce. Jo, mám tady zrovna jedno shnilý maso, super. Tak jo, já ho jdu sníst, fuj, to bude hrozně hnusný. Fuj, kam mi zmizely ruky? Doufám, že to zafunkovalo. Jo, zafunkovalo, to jsem teďka zombík. No super, fuj, být zombíkem je fakt nechutný. Strašně smrdí, ach jo, no nic. Musím se držet mýho plánu a musím se dostat, sakra, a hnedka jak se dostanu z téhle vody, musím se dostat do té zombie jeskyně. Lidi, rozhodně dejte like na dnešní video, abych měl větší štěstí, protože já se bojím, že mi to nevyjde a že umřu a to doufám, že se nestane, protože potřebuji zjistit, co tam má ten můj nejlepší kamarád Kevin za... Pusa Kevin Hekta Helix Horaja Klep Nutím na to no po posu nutím nic posunutím nahoru si Lubem. Jo, super, jsem tady, teďka už mě zbývá jenom doskákat tenhle parkour, ale tím, že já mám ty bloky, tak to nebude tak těžký, tak jsem tady, super. Tak jo, teďka musím jít za tím zombíkem, doufám, že mi to už tentokrát dá. Čau zombíku, hele, já jsem taky zombík, OK, vidíš mě? Jo, co potřebuješ, jsi fakt celkem hustý. Jo, děkuji, vypadám skoro stejně jako ty, ale jenom skoro. Jo, jsme takový bráči. Jo, kam potřebuješ jít? Hele, potřebuju od tebe tu kartu, abych se dostal přímo k těm ironovým dveřím, víš? No počkej, co to tady máš? Tady takhle na boku. Astrid Hydro XCell. Sérum pro okamžitou a dlouhotrvající hydrataci, oční krém pro redukci tmavých kruhů. Užívej života plnými doušky se zdravou a svěží pletí. Astrid Hydro XCell. Založ si účet v aplikaci MyAir a využij desítky vychytávek, které ti zjednoduší vše okolo peněz. Airbank. Jo, to jsem ti jenom loupé kůže, tady to máš. Jo, to se mi fakt jenom loupé kůže, to je pravda. O můj bože, děkuju moc, hele. Super, povedlo se mi to, ale mě poznal, o můj bože. No nic taky jo, já jdu přímo tady sem, tak tohle otevřu. Wow, ale proč tady zase další parkour, o můj bože, já nechci spadnout tam dolů, tam už nikdy v životě z toho nevylezu. Však tam je úplně voda, tam bych se utopil. Ach jo, proč já tohle mám zapotřebí? Tak, dobrý, povedlo se mi to a skočím tady sem. Co je v té čestce? Diamantový meč a nějaký tlačítko. Jo, tak to mám dát asi nejspíš tady sem. Počkat, co, já už nejsem zombík? Co, to se asi nějak porouchalo a trvalo to kratší dobu, než jsem čekal. Ach jo, ale kam mám jít jako teďka? Tady přes tu hlínu to se asi nikam nevede, ale tamhle nahoře něco vidím. Jo, a tady vidím, že to je celkem prasklý. Tak počkejte, já to zkusím prokopat, jestli se mi to povede. Ale nejde to moc lehce teda. Jo, moje ruka, ale to snad se mi to povede odstranit. Můj bože, to je hrozně těžký. Jo, tak jestli tam je Kevin přímo za tou stěnou, tak si to s ním pěkně vyřídím, co tady dělá. Dobrý, jsem tady. Super, co to tam je, jako? Wow, to tam vypadá. Tamhle je Kevin. Řekl to vykopy, musíme ho utéct.
Co se jedná, Kevine? Já jsem došel zombíkům pár diamantů, pár staků diamantových bloků. No a oni se teďka naštvali a bude zombie apokalypsa. Cože? Ty jsi jim ukradl diamanty, Kevin, ty nevíš, že se to dělat nemá. O můj bože, Kevine, sakra, není tady jiná cesta? Trošku jsem zabouchl tady ty ironové dveře, tak jo, hele, pořádně kopej, to už zvládneš, já ti trošku pomůžu. Jo, dobrý. Musíme fakt rychle zmizet odsud, protože já jsem mi fakt dlužil hodně těch diamantů. No sakra, já už je slyším. O můj bože, zdrhej, tady nesmíme spadnout hlavně. Skákej, počkej. Ne, tady je žebřík. Ne, sakra, ale dobrý, v pohodě, já mám totiž hlínu. Jo, dobrý. Tak to je super. Až tu kartu, já jsem ho ztratil. No, otevři mi, jo, dobrý. No a teďka rychle se musíme utíct. Zdrháme. Jo, dobrý, tohle se mi povedlo. Tak. A teďka tady jsem jeho rychle uteč a musíme se někde schovat, protože ty zombie jsou fakt naštvaní. Já je slyším. Co mám dělat, Kevin, někam zdrháme rychle. Ale počkej, k nám domů nemůžem, protože mě můj tačka zakázal jít ven a mám domácí vězení, takže musíme jít jedině k tobě. O, dobrý, mamka doma není, takže v pohodě. Ale jo, pojď rychle, musíme tam dojít co nejrychleji. Máš nějaký zbraně doma? Jo, neboj, mám tam hodně zbraní, vždyť víš, Alexi. Ty jo, tak ještě, že tak, protože já se zombíkou přímě dost bojím a mám z nich tak trochu noční můry, takže jestli mě zakousnou, tak budu fakt naštvaný na tebe, Kevine. Proč jsi jim sakra kradl tolik diamantů? No, Alexi, ale tady si to trošku pleteš. Já jsem jim žádný diamanty neukradl, já jsem si jich od nich jenom pár půjčil. Aha, půjčil, takže ty jim to teďka dlužíš a nemůžeš jim to splatit, že? No, nemůžu. Ach jo, Alexi, musím se tady rychle někde schovat. Já se schovávat nebudu, já budu bojovat, protože když budeme mít zbraně, Kevine, tak si myslím, že jsme to mohli zmáknout. Jo, dobrý, no tak pojď za mnou. Ukážu ti, kde mám svůj tajnou skrýž na zbraně. Jo, já totiž vím, kde... Ne, tady to není. Já vím, kde ju máš. Počkej, musím projít jenom tady přes ty... Jo, přes tyhle tajný průchodový dveře. Tak a tady dole, ne? Je máš. Jo, tady by měly být. Wow. Jestli tady ještě nějaký jsou. No, jsou tady granáty, to je dobrý, hele. Granáty rozhodně budeme potřebovat, ale nic dalšího tady nevidíme, žádný zbraně, co to povídáš, Kevin? Však tady žádný zbraně nemáš. Ach jo, no tak si naber aspoň ty kulky, protože já tady určitě někde ty zbraně mám. Dobře, tak jo, hele, mám hodně nábojů, tak jo, kde máš teďka ty zbraně? Ty jsou hodně důležitý. Jo, neboj, Alex, já pro ně hnedka skočím, hlavně tady zůstaň. Jo, v pohodě, já jsem v té počítačové herně a koukám se na ty převleky, které nám tady zbývají. Je tady Batman a Iron Man, ale ty tady rozhodně teďka nechám, protože ty jsou teďka celkem nefunkční. Ty jsi opravoval, že? Jo, já jsem teďka opravoval a pak nefungujou. Promiň mi to, ale už mám ty zbraně, Alex, kam jsi šel? Jo, ty jsi šel do té počítačové herny, že? No, jo, jsem přímo za tebou. Jo, dobrý. No, tak tady máš zbraň? Jo, paráda, tady tuhle mám celkem dost rád. Kevin, co děláš? Já jsem si na ní dal takhle upgradey. No jo, počkej, jak tu taky mít nějaký zaměřovač? Ty jsi žádný nevzal, ach jo, no tak tady máš třeba tenhle. Jo, dobrý, taky já to dám přímo na to. A mám tam zaměřovač, ukaž? Jo, dobrý, wow, to vypadá suprově. Teďka se žádných zombíků určitě bát nebudu. Kevine, slyšíš to taky? Jo, slyším, kde seš, ty jsi v té herně? O můj bože, Kevine, jsem nahoře úplně. Cože, oni už jsou tam ty zombíci? Ne! Jo, protože se stmívá a jsou vážně úplně, ale úplně všude. To snad ne, Kevine, co jsi to provedl? Jo, máš pravdu, oni jsou fakt úplně všude. Alexi, tyjo, oni jsou fakt všude, co budeme dělat? Naštěstí máme ty zbraně, ale tyjo, tam jsou i ty velcí zmutovaní. Jo, já je vidím, tady ty úplně obří jsou tady. O můj bože, ale já ti je vystřílím prvně tady na té zahradě, protože těch tady za stolik není. Nebo oni lezou do sklepa, Kevine. Ne, ach jo. Když máš hrozně moc ve sklepě, o můj bože, jau, to bolí, tak to nebude vůbec jednoduchý. Dobrý, už jdu za tebou. Tak, dobrý pár, jich tady zabiju tady toho malýho, tak Kevine, radši bych tam tak nelezl, nebo tě kousnu. Dobrý, tady už je to v pohodě. A co tady ve sklepě? Ale já je slyším tamhle, já tam hodím granát, co ty na to? Jo, tam granát. Tak, dobrý, ne. Ne, ty jsi to viděl sám. Au. To jsem nechtěl úplně, ale tady jsou další v bazéně tvým. Cože, oni jsou tady v bazéně, ach jo. Víš co, tak já to půjdu takhle zadem a půjdu pomalu vystřílet. Tyjo, ne, oni jsou tady. Tak jo, pojďte vy nechutní zombíci. Tak, tady ten malej je strašný, ten je hrozně rychlej. Tyjo, tady jsou.
rozcvička a nastartovní bloky. Nejmenší sportovci potřebují naše vůbec nejlepší protečení odolné plenkové kalhotky s kapsou Stop and Protect, na které se při závodě můžou spolehnout. Každý malý šampion díky nim zvítězí nad protečením, nebo vám vrátíme peníze. Pampers. Tady jsou další, těch je tady fakt, těch je tady fakt hodně. Můj bože, jich je tady strašně moc, Kevine, já tam hodím granát, tak užijte si ten granátek. Můj bože, doufám, že to odpálí hodně těch zombí. Wow, jich to odpálilo strašně moc. Jo, to je dobře. Ty, ale za toho jich jde taky strašně moc. Jo, já tady vystřílím tady tyhle nechutný malý zombíky, hodím další granát, tak užijte si to, zombíci. Tak máte tam překvápko, bum. Jo, dobrý, to se ti fakt povedlo, Helixy. Wow, dobrý, počkej, Kevine, já se připravím tady, tak zabiju tady tyhle nechutný zombíky. Dobrý, paráda, kde jsou další? Wow, ty XPčka, kolik z nich máme XPček, podívej se na to. Koukej na to, jak tam chodí, on se chce dostat do mýho okna. Jo, už to vidím, tak se střelit. Dobrý, všechny je zabijeme, pojďte zombíci. Mě jsou strašně náboje, ne, oni jsou za mnou. Kevine, nekousl tě náhodou? Ne, nekousl, to jsem se tam trošku bouchnul. Co? Ne, mě už došly náboje, Helixy. Počkej, já tady zabiju tady tohohle, dobrý, super. A jdu na ně hodit další granát. Tak paráda. Tady je dost. Můj bože, tak pojďte. Já se vás vůbec nebojím. Kevine, jdem se podívat ještě před tvůj dům. Podle mě tam byli ty mutant zombíci, ne? Těch bychom se měli zbavit jako první. Jo, jsou tady, už je vidím. Můj bože, je tady jenom jeden zatím. Cože, počkej, já už jdu za tebou. Ne, tady jsou zase zombíci. No dobrý, naštěstí jsou strašně pomalí. Ne, sakra, já nemám už zbraň, mě se rozbila. Cože, to by se rozbila ta zbraň? Jo, tak já budu házet granáty, to není tak špatný. Můj bože. Dobrý. Dobrý, my jsme ho zabili. Já tam prostě budu furt házet granáty a ho to zabije za chvilku určitě znovu. Jo, dobrý. To se znova. Dobrý. Ne, ty tam házíš flashbangy. Aha, já jsem si to spletl, tak počkej. Já na něj hodím tady tyhle výbušný. Tak jo, dobrý. Super, Kevine, ten si myslím, že za chvilku umře. Bacha, Kevine, hážu tam granát. Ne, doufám, že neumřu. Tak dobrý, pořádně ho zahážu. Jo, paráda, zabili jsme ho. Jo, dobrý, to se nám povedlo. Tak pojďme se podívat ještě dál. Akorát je fakt napad, že jsi rozbil tu zbraň. To nevadí, já mám ty granáty, ty budou snad stačit. Tyjo, koukej, tady jsou vodní zombíci. Já tam hodím do týho bazénu, tady ten cukrový granát. Já mám 2 HPčka. Wow, já mám taky málo HPček, ale vypadá to, že jsme to zvládli, Kevine. Ne, ještě ne, Kevine, zabij ho, prosím tě. Co to je? Zítra se zeptej, co to mělo být za úkol a budeš to psát pořádně, jak jsme se domluvili, jo?